Dobrý den, přátelé, dneska vás a dneska se vyhneme na social prank a budeme trolit lidi s psaným textem písní. Pardon. Stačí si vybrat jenom nějakou bezbranou oběť, nebo třeba mobil, tento nepřeostřený prst a krásného člověka. Takže najdeme si nějaké přátelé. Vytasíme mobil. Přidal jsem si nějaké kluky, takže na to vlítnem. Tady máme nějakého krásného muže a pokud se ptáte, co jsem si připravil za songy, zkusíme nějaké ty známé hity z Black Doom metalu. Bohužel neumím mexicky, takže Google překládač přeložil. Teď si jen počkáme, co napíše. The next day. To mění situaci, přátelé, ale zkusíme další song, nebudeme plakat přes kvůli němu a musím prožívat nějakou těžkou životní situaci. Round 2. No, tak ten mi ukázal, ale zkusíme vyložit všechny karty na stůl, to půjde pozván. To je sice trošku moc, ale nevadí. Zkusíme poslední řešení a tou je Justin Bieber. A už se vozí, přitvrdíme se s One Direction. Jo? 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 Zkusíme ho teda pranknout na maximum. Přesadnu. Oh my god! No way! Oh my god! Oh my god! Oh my god! Oh my god! Oh. Oh shit. Asi jsem jim utekl.